So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. We have 21 corners here at Yas Marina Circuit with 10 to the right and 11 to the left for a total lap distance of 3.4 miles. Two long straights open up some passing opportunities into the chicanes and we can expect average lap speeds of around 123 miles per hour. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. What a season they've had. A well-deserved championship victory and the pressure now surely off with the title already in the bag. It really is well-deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well-managed. Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Kimi Raikkonen starts today from pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Perez, Lance Stroll, and Alonso, Hülkenberg, Ocon, Verstappen. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Sergei Sirotkin, Hamilton, Leclerc, Kevin Magnussen, and a McLaren. Sainz, Gasly, Valtteri Bottas, and Brendan Hartley. Ericsson, and Roman Grosjean starts from the back of the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Let's aim for a strong finish to the season. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u posledního závodu čtvrté sezóny mé kariéry v F1 2018. Teda je zatím z mého pohledu jinak úplně nejhorší. Zatím ani jedna bedna. Brandon, tady se dobře vymaknul Brandon Hartley. A kontakt. Teď se si zase. Teď já budu ten agresivní. To neumí nám ani Sergej Sirotkin. Vyspal se na sedmé místo, ještě, ale pořád má vedle sebe Nika Hülkenberga. Teď půjdeme, že byl slipstream, ale může si taky hlídat Okona. That's a strong start. Well done. To podle mě, že to byl silný start. Můj kolega současný Fernando Alonso. Raikkonen nejrychlejší kolo závodu. Teď jsem ale posral tu poslední zatáčku. No tak tady jsem to přehnal, srazil jsem se ještě s Fernandem. Došel ke kontaktu s Alonzem.
A takhle nám byl vidět před Alonza, svého týmového kolegu. Který je dnes mým největším rivalem. Aktuálně. Jde taky o rivalitu. A to je můj bývalý týmový kolega, Lance Stroll. Officials have enabled DRS. DRS is now available. Tak máme povolený DRS-ko. Je se hlavně udržet za Strollem. Teď se dostal smyka, Alonso je nalepený. Byl mi druhý DRS-ko. Okay, box, where are you? Are you alright? Engine off, engine off. Myslíš, že použiju to DRS-ko na obranu proti Fernando Alonsovi? Ale teď už žádný DRS-ko nemá, bohužel. Zajímavý pit window, budu na ultra softech. No za mnou už je celá skupinka jezdců a první pitka mi ujíždí Alonso. Ale do toho se také Esteban Ocon. Ocon a Alonso bok po boku. A to jsou limity, sakra. A náraz do zdi. A pro mě vlastně taky a... Užitá zácpa.
information on Hülkenberg. They seem to have an issue. A Nico Hülkenberg má nějaké technické problémy. Kontakt teďka s Estebanem Okonem. Varování za kolizi s Okonem. Já zajdu do boxu v tomhle kole. Ale i když přepnu na tu kudosnost paliva, tak stejně ztrácím palivo. Ultrasnosti nasazeny. Bohu vynejde čpaná na úplně poslední místo. Teď se soustředím na outlap. Airfield se nedostal před Berna Hartleyho. Takže mě zajímá, kudy jsme první jezdci do boxů. Měl by tam být lídr závodu, což je asi Kimi Räikkönen. Je tam také jeden jezdců Red Bullu. Boxy taky Pierre Gasly, Esteban Ocon, Lewis Hamilton, Sergej Sirotkin. Jdu. Posouval se teďka na 13. místo. Náskok na Hamilton a 6 vteřin. Jak vyhlásí Jeff. A zůstává na taky trojice Vettel, Perez, Stroll. A žlutá za mnou. Virtuální safety car, někdo nám totiž odstupuje ze závodu. Uvidíme, kdo pak končí. Je to Carlos Sainz, Hülkenbergův týmový kolega. Psali o tom, že Hülkenberg má problémy, ale místo toho odstupuje jeho týmový kolega. Tak teď
Zase technika bez varovat. Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Tak přitěží. Ještě nebyli v boxech. Teďka jim Carlos Sainz výrazným způsobem pomohl Fernando Alonso v boxech. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Co? Já nemám penalizaci. Ukáž incident. Alonso by měl být pode mnou a jdu zase před něj, jsem zase šestý. Teď mají všichni do jednoho nasazené ultrasofty. Ty vole, já slyším zvonek. Vydržte, nebudu zpátky. No? Tak, jsem zpátky. Brácha přicházel dovnitř. No, už se musím zase bránit. Za Alonsem Tainzinem z Red Bullu. Je to Max Verstappen.
place is 25.3 seconds. A opět. Další hodně jestli bude mít DRS po pravo na 5 kol. Rychle mění stopu. A na brz. Jdu zpátky. Před Verstappenem využiju to taky Fernando Alonso. A teď je s Verstappenem bok po boku. Už je ta celá značka je tu za mnou. Takže se říct venkem, ale čupli jsme se a on zase propadá. A víte, jak jsem říkal o tom, jak Jeff říkal o technických problémech a Hulkenberga, no tak teď to sami můžete vidět na minimapce. Hulkenberg je totiž na úplně posledním místě. Takže jsem musel změnit stopu. A už jde dopředu Kevin Magnussen. Je tam taky Charles Leclerc. Musím si zkusit až jeho limity, ale co to Kevin Magnussen vyvedl? No? Byl jsem vpředu, měl jsem právě teda měnit stopu. Dvanácté kolo ze 14, už je pozdě 3 kola celý sezóny. Zatím drží krásné šesté místo. Palivo na 4 kola. Teď můžu zapnout bohatosti z paliva. A usnadnit si obranu. Musím se zde změnit to, protože on se tady prožene před. Teď se... Jaký kontakt? Teďka nemůžu vnímat, nemůžu vnímat, že mě přepínat.
Leclerc je teďka na místě sedmém. Poslední kolo celý sezóny. Zatáhl na lídra. 38 sekund. A teď jsem začal jít hlavně duo Leclerc. To zkusil. DRS-ko. Teď si čílem tukl o mé kolo. A tady no, kolizem si šádám Leclerkem. Leclerk si teď propadá na chvost. Já ho vytlačil mimo trať. Najíždíme do posledního kola celý sezóny. Pávo už jenom na jedno kolo. Ten opět. Další kontakt. Takže jdi až na jedničku. A já se propadám. Třeba se Ferdy nakonec vítězí závodě. Je tady okolo Grosjean. Kontakt. Nemám přítah. Poslední sektor sezóny. Musím hodně šlapat na brzdu. A nakonec se měším spát za okona. Osmý nakonec. Skoro bez křídla. A my už jdeme do přímo na sedním vítězů. Vettel, Raikkonen a Perez doplňuje tuhle dvojici. Závodící za tým z Maranella. Teď se bude hodně oslavovat. It's a good result for Sebastian Vettel. Já chápu, co to říká. Čtvrtý Daniel Ricciardo, pátý Lance Stroll, šestý Kevin Magnussen, sedmý Esteban Ocon, pro mě je to osmé místo,
se stejným rozdílem na tisícinu jako Max Verstappen a Bob Benjamin Grosjean. Mimo body Sergej Selkin, Marcus Ericsson, Fernando Alonso, Lewis Hamilton, Valtteri Bottas, Pierre Gasly, Brandon Hartley, Charles Leclerc, Nico Hülkenberg a jediný Carlos Sainz neviděl cíl. A čtyři body mi tady pomohly dostat se alespoň před Carlosem Sainzem, který dneska nedojel. Jsem si teď prohlédněte. To bylo nějakých 100 bodů mezi Fettlem a Raikkonenem. Fettl měl neskutečné štěstí, že měl skvělé auto, kromě výkonu bylo také hodně spolehlivé, ani penalizace ho nezastavili. A můj týmový kolega Fernando Alonso pouhými 6 body se dělí na 18. místě. Stejný počet bodů má i Marcus Ericsson, ale Ericsson má... Alonso, pokud jste viděli včerejší díl, minulý díl, tak Ericsson má 1.8. místo, Alonso byl jen 2x9. a 2x10. Tak Vettel 429 bodů, Kimi Räikkönen. O 100 bodů méně, pak už je tam propastný rozdíl. Ricciardo, Perez, Verstappen, Ocon, Stroll, Hülkenberg, Leclerc, Sirkin, to je top 10. A jediná změna je ta, že se si posunul před klasistence a pár konstruktérů. Je to bohužel přesně tak 9. místo. Poslední rozhovor sezóny Stern, čau. You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. Musí být. Jo, přesně tak. Bez mého týmu bych to ale prostě neudělal. Do you have any comments about the collisions? Ne, nemám komentáře. Well, thanks anyway. Tak jsme si teda moc nepromluvili. Jo, tamhle je Emma, čau! Vidíš si, jak scházela ze schodů? A znám se u ní v kanceláři. Tak a nakonec porážím čestně Fernanda Alonsa v rivaliče. Tak se splně taky týmový cíl. Cože, a zavřenou rivalitu nula? Zisk reputace jak z... Jenom, tak teda jenom. Mým aktuálním týmem. Opět blíže ke sportsmanshipu. Nice job this season. You've been performing well and that's putting us in a strong negotiating position contract wise. Plus, my 10% is getting more valuable. So enjoy your break and keep up the good work. Má za sebou nejhorší sezónu tohle let's playe. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. Tak a kontrakt. Here we can adjust the terms of our proposal. The more ambitiously we set our targets, the more willing the team will be to give us better perks. We'll have a few chances to suggest a deal, but we need to be careful. If the proposed contract exceeds your value to the team, it will be rejected. And too many attempts will leave us stuck with the original offer. Okay, that proposal looks good. It seems all parties are happy with the deal, so it'll commence at the next race weekend. Remember to select a driver that you consider your rival from the training před velkou cenou Austrálie. Against your rival can earn you respect and better terms when it comes to our contract reviews. Tak. I recommend we could go for something like this.
Cože je to? Budu se soustředit, jestli ten nebrzdý tam ten ultimátní. If it were me, this is probably what I'd invest in. Počkej, na to mi už nezbylo, jasně. Ty vole, já ještě tady. Já úplně zapomněl, myslel jsem si, že mi to vyjde i na ten nedodělaný upgrade v oddělení výkonnosti motoru pohonné jednotky. No, tak teď budu zvědavý, jak budou rozloženy síly na. Tady vpravo, vlevo, moje výsledky. Tak, opět ve velké ceně Austrálie. Až na výjimky v letech 2006 a 2010 zahajovací závod sezóny. I hope you're ready to get another season started. Let's try and improve on last year. Tak. Uvidíme. Děláte si prdel? Kvalifikovat třetí nebo lépe? Ty vole, to si ze mě děláte prdel. Oh, no jasně. Ono, jak byl ten... Jsme měli hodně adaptovaných, tak pojďme se podívat, jak se to změnilo. Všechny komponenty selhaly. Ale tohle je úplně něco jiného. My jsme jediným týmem, který výkonnostně neklesl. Tak už se konečně pochopil, proč po mně chtějí to třetí místo nebo výš. Rivale, to bude teda zajímavé. Koho budu mít za rivala? McLaren zpátky na vrcholu. Bohužel všechno, co jsme nainvestovali, selhalo. Šmráky už jsou zase normální. Máme 367 bodů. Tady už asi to byla malá šance. Ukázala si jenom 7,5% a přesto to selhalo. No, v trénincích to budu muset najít, ale pojďme se podívat. Tady to asi... Nezměný, oddělení aerodynamiky, druhá nejlepší aerodynamika. No, jak hodně postavy času vyvíjíme, tak tím víc z komponentů musíme adaptovat a od minulé sezóny, od Německa, od té doby, co jsme dostali tu zprávu, ohledně nový změn v pravidlech, tak jsme už nevyvíjeli, ale pouze adaptovali až do Abu Dhabi. Když jsme nám povedlo adaptovat všechno, tak jsme vstoupili do výkonnosti, ale nevydařený vstup do páté sezóny.
Ještě jenom se podívejte na tu výkonnostní tabulku. Ferrari, McLaren, pak Sauber, Force India, Red Bull, Renault, Haas, Mercedes, Williams a Toro Rosso. Šasí Haas, nejlepší šasí, McLaren druhé nejlepší šasí, pak Red Bull, Ferrari, Sauber, Force India, Renault, pak je tam Red Bull, Mercedes a Williams, zase bude jezdit na chvostu. Jeden minor a dva ultimátní upgrady, to všechno nám selhalo. Jsme z celého startovního pole jediní, kteří se výkonnostně nepropadli. Ale myslím si, že ten závěr sezóny bude mě zajímavý a otázka, jestli přestoupí po téhleté sezóně nebo ne. Říká se, že nějakých 6, 7, 8 sezón bych mohl natočit. No, každopádně už kecám dost dlouho, děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.